Milí přátelé, srdečně vás zvu do areálu anglického parku v Novém zámku v Kostelci nad Orlicí, kde s mým orchestrem Melody Makers provedeme koncertní show Swing nylonového věku pokračuje. Pod letním nebem provedeme nejkrásnější a nejžávější kusy vrcholné éry swingu. Těšíme se na vás 30. června v 21 hodin. Více informací na kinskyartmedia.cz, vstupenky na ticketportal.cz. Jenom ten, kdo miluje. Tak, naschledanou, Ondřej Havelka.